Vietnam. Země, odkud mám původ, odkud jsou mý rodiče, narodil jsem se ale v Česku. To místo s bohatou historií, s rozmanitou kulturou a ta krajina nádherný, ale to nejlepší. Samozřejmě jídlo a tím nemyslím psa. Já jsem tam ve Vietnamu vlastně byl měsíc. Chtěl bych vám ukázat Vietnam víc osobně a ukázat vám i to pozitivní, i to negativní. Věci, které občas mnohdy neuvidíte na těch krásných instagramových účtech. Je to prostě jiný svět, jiná kultura. Budu moc rád, když tohle budu moci s vámi sdílet. Zkrátka vám chci ukázat Vietnam očima někoho, kdo vyrůstal v Česku, kdo se narodil v Česku, kdo jel do Vietnamu, poznával vlastně svůj původ a chci vám to ukázat se vším všudy. Asi tak. Těch videí, kterých si vydat, je určitě víc, každý by měl mít cca 10-15 minut, ale já se když tak omlouvám, jo, za mnou můj pes Pejsek tady trošku vyvádí, ale to první video je hlavně o rodině. To vlastně jeden z hlavních důvodů, proč většina Vietnamců pravidelně jezdí do Vietnamu, protože vy jako Evropané, když jedete do Vietnamu, tak chcete, že jo, hlavně ty krásné místa, které vidíte na internetu. Vietnamci, když jedou do Vietnamu, tak jedou hlavně a zejména kvůli rodině. To znamená navštívit blízkou rodinu, širší rodinu, přátelé, rodinný známí a tak dále, a tak dále. Samozřejmě ty vietnamské rodiny jsou fakt velký, takže než je vlastně objedete všechny, tak se může klidně stát, že máte v úvozovkách dovolenou v háji a můžete se akorát zbalit a jet zpátky. Jo, mně se to stalo dřív několikrát a ta mladší generace jako já, my jsme na to jako háklí. My už prostě chceme objevovat ten Vietnam a nejezdit jako po rodině, jako ono to zní jako trošku sobocky. Že já ve Vietnamu byl třeba dohromady 6krát a pokaždý jsem furt objel jenom rodinu a v podstatě to bylo všechno. Jo, až v posledních jako pár letech, když už jsem jako větší, tak jsem jel do Vietnamu a když jsem si vlastně udělal nějaký solo trip nebo trip s bratrancem, jsme objeli nějaký jako ty známý turistický místa, ty krásný, který můžete třeba vidět na mým Instagramu nebo tady jako na TikToku nebo kdekoliv na mých sítích. Když jsme vlastně přijeli, moje rodina není přímo z Hanoje, což pro ty, kdo neví, je to hlavní město Vietnamu na severu. A my jsme vlastně přiletěli do Hanoje, tamtud jsme vlastně, my jsme pak nás odvezli do provincie, odkud pochází můj táta, to znamená provincie Nam Dinh. Hned večer jsme si zašli koupit nějaký snacky. Je to jako taková menší vesnička tam v té provincii a je to takový zvláštní, protože ty lidé se tam všichni znají, jo? Každý ví, kdo je kdo, z jaký je rodiny, jaký je jeho background, co dělá za práci, lidi tam o sobě ví skoro všechno. A samozřejmě, když tam přijdu já, který ať už chce nebo ne, má nějaký přízvuk, nebo brácha, který mluví hůř vietnamský ještě víc než já, a začneme mezi sebou mluvit česky v nějaký večerce místní, tak samozřejmě, že na sebe poutáme pozornost, jo? To je úplně normální. Takže ta paní se hned jako ptala, hele, vy jste vy jste odkud, z jaký rodiny jste? To je taková jako typická otázka, jo. U nás tady jako v Česku, když řeknete, že my jsme jako Novákovi, vy jste, tak oni jo ví, ale u nás my nemůžeme říct, že jsme Nguyenovi, protože Nguyenů je tam 50 milionů, jo, takže ve Vietnamu se jméno rodiny skládá vlastně z křestního jména vlastně 2 rodičů, takže pokud je vaše mamka Ngap a váš táta je třeba Bao, vaše rodina se jmenuje Bao Ngap, takže většinou řeknete, já jsem z rodiny Bao Ngap a oni yes. No a takže moje rodina, moje mamka se jmenuje Huyen, můj táta se jmenuje Ming, takže já vždycky říkám, že moje rodiče jsou Huyen Ming. Byl to příjemný pokec, dali jsme menší small talk a to, že já jsem celkem introvertní osobnosti a nepříliš nemám rád normálně small talky, ale s touhle paní to bylo jako moc fajn, takže jsme pokecali. No, z toho small talku vlastně vypadlo to, že ta paní má 2 dcery, které studují v Austrálii. Nutno říct, prosím vás, že pokud vám někdo ve Vietnamu řekne, že jejich dítě studuje v cizině, můžete si být jistý, že je to jako určitě jeden z těch movitějších, protože abyste se zaplatili, obzvlášť jako Vietnamec,
školu v Austrálii ještě pro 2 děti, tak musíte mít sakra jako lové, jo? To jako není úplně jako easy. Chci vám taky ukázat, jak ve Vietnamu probíhá vlastně placení. Jo, v Česku jste zvyklí, že máte v mobilu kartu, ať už používáte Google Pay nebo Apple Pay, nebo jo, přeložíte, platíte, musíte mít, ten prodejce musí mít nějaký terminál. Ve Vietnamu terminál je téměř neexistující. Jo, v hotelech ano, větší obchodní centra ano, ne všechny podniky, ale co je tam hodně rozšířený, QR kódy. V Česku tohle zase moc jako často nevidíte, ale ve Vietnamu to je naprosto běžná věc. Tam jako úplně přeskočili tu éru tady těch jako platebních karet a terminálů, takže oni vlastně de facto rovnou platí přes QR kódy. A je to strašně praktický, jo, protože vy, když jste takový ten prodejce někde jako na tržišti, tak vy jako nemůžete sebou tahat jako ten terminál, který ještě musí mít za prvé internetové připojení a plus ještě musíte mít třeba ho někam, musíte zapojit do zásuvky, jo, když se to vybije. Takže je mnohem jednodušší, když si prostě ten Vietnamec založí nějaký bankovní účet podnikatelský, má unikátní QR kód, který si může buď nechat v mobilu nebo někde jako vedle stánku, si tam nechá stojánek s QR kódem a když chcete platit, tak řeknete chci platit QR kódem a on ukáže, vy naskenujete, zaplatíte. Chào cảm ơn nhá. Vâng ạ. Chào bác. A to nejlepší na tom je, že kamkoliv kam jsem jel, i když to byla nejvíc zapadlá prdel, tak vždycky jsem mohl zaplatit QR kódem. Vždycky. Přátelé, tak jsme nakoupili. Tohle neuhádnete, kolik to stálo. 140 000 dongů, což je v přepočtu nějakých 130-135 korun. Tohle je celý nákup. To je šílený, ty vole. Vždycky, když vlastně přijedu do Vietnamu, tak vlastně to probíhá tak, že nejdřív objedeme rodinu z tátovy strany a pak se jde jakoby k mámině straně, která je zase z jiné provincie původně. Ta tátová provincie dřív byla taková, že no když jsi byl malej, tak šlo poznat, že to byla jako chudší provincie, jo, že jako ta vesnička, odkud táta jako pochází, nebo jeho předci, tak je taková jako low cost. Ale tyjo, je fakt super vidět ten progres, úplně jak se to jako hrozně změnilo, silnice jsou opravený, jo, krásný nový mosty a tak dále, bylo to super. Podívejte se, jak je ten nákladák naložený, vole. To je šílený, kámo. Ty víš, jo. Bezpečnost prostě opustil chat, jako. Za mě nejlepší je jezdit do Vietnamu, jako pokud jste Vietnamec, během oslav nového lunárního roku, takzvaný Tet, kdy všichni mají ty malý broskoně venku, nebo v Česku se tomu říká kumquat, je to takový, není to citrusovník, ale je to prostě skeř, ze kterého má to plody, který vypadá jak malý mini pomeranč zkombinovaný s citronem, jo. Asi takhle bych to popsal. Takže dokážete si to představit tak, že pokud Češi mají třeba vánoční stromeček, tak Vietnamci mají buď broskvoň, anebo kumquat. To je jako opravdu nádherný. Nádherný. Je škoda, že prostě až skončíte, tak jako náš nový rok, tak tohle se všechno vyhazuje. Nejí se to, ptal jsem se, nejí se to, protože je na tom ostřik chemický, aby se to neskazilo, takže není to příliš, není doporučeno to jíst. Takže podívejte se na tu zahradu, podívejte se na to je nádhera. Ty bonzaje tady, to je nádhera. Tady taky. Když jsme vlastně objeli tu rodinu, tak vlastně posledním místem, který jsme museli navštívit, je takzvaný, já nevím, jak to popsat, jo. Je to taková jako domeček z cihel a je to takový jako rodinný místo, zasvěcený našim předkům. Složilo se na to jako děda a jeho sourozenci plus ještě další členové, kteří vložili do toho prachy a postavili tohleto jako úcta předkům, takže je taková jakoby povinnost, když jdete do Vietnamu, tak se tam aspoň zastavit na tomhle místě a jako zapálit tam jako tyčinku, že jo, pomodlit se, blablabla a vyjádřit tak svůj nějaký respekt vůči předkům. Jak bych to pojmenoval, nějaký památník prostě předkům.
pra předkům. Takže pojďme se kouknout, jak to vypadá uvnitř. Đấy là cái thành nhà mình. Aha. Đấy, từ các cái cụ sinh ra là Nevím kolik generací tady už cháu ơi, đâm dẻo xong pochováno. nhá. Schválně. Đấy, ông là người xây ra cái đây. Đây à? Aha. Ông là tiền là ông bỏ ra để xây cái từ đường này. Ông nhà mình đấy á? Tức là để sau này các con ví dụ như mà ấy rồi về đây là cái cội nguồn này này. Gốc. Gốc ở đây. Đây đấy. Tak xa đây. Đúng này, cái này sẽ là ngày kinh thành như này. Vâng. OK, pustý. To je náš děda, no? To je náš děda. Jo, za mladá, no. Ale vidíš tam tu podobu v těch genech, že jo, tam vidíš. Co to měl na hlavě, kámo? Tehdy to bylo normální. Já tomu říkám Bruce Lee hairstyle. Bruce Lee. Hustý, jo. To je hustý. Đấy, xong rồi bỏ cái hoa. Tak proto jsme sem tahli ty tašky. Já si říkal, komu to dáváme. Podsta našim prapředkům. Ông nội đây. Jo. Người chắc phải chính đi. 20 chỉ vàng. Đấy. 20 chỉ vàng. Údajně do toho narvali 20 čí vang. Čí je jako jakási jednotka ve Vietnamu, která se používá k množství zlata. Jo? To znamená, kdybych to řekl jako převedl na gramy, tak 20 čí je 75 gramů zlata, což v dnešní hodnotě zhruba 240 000 korun. Řeknete si, ty vole, to není moc, jako i auto stojí víc, jo, nějaká jako nová fábka nebo tak, ale uvědomte si, že to postavili před xx lety, v té době, ještě ve Vietnamu, který byl v té době velmi chudej, takže to bylo jako slušná raketa peněz. Here comes the money. Here we go, money talk. Když jsme vlastně objeli všechny tady ty místa, tak jsme si řekli, že pojedeme s rodinou na takzvaný veletrh tady těch jako broskloní a kamkotů, nevím, jestli to skloňují správně, a to je jedno. A řekli jsme si, a jako já jsem to vzal tak, jakože, hele, dobrý, pořídím si tam hezký fotky, je to zajímavá zkušenost, nikdy jsem na takým jako velkým trhu rostlin nebyl ve Vietnamu, takže why not? Đấy, xây có gì cho cô ấy có một bạn. Nhẹ nhàng thôi. To je pecka. Wow. Takhle se pracuje. Lấy máy của em bấm được không? Bấm vào cái... Không, cái số này... Cái này giá này bao nhiêu? Số này nó lại ở Giá đây. một cái cây này bao nhiêu? Em phải để lấy cái Bố? số Cái cây này bao tiền? Đoán em nó bên là cái... Cây mua bao nhiêu tiền? 1 triệu. 1 triệu. 1 triệu. Tohle To stojí pínku. litr 1000 českých korun přepočtu. Ani ne vlastně, ani ne. Za to kolik práce, prosím tě. Jako. No a večer jsme vlastně oslavili pak narozeniny mýho synovce. Říkám synovce, jo, ne bratrance, i když jsme v podobným jako věkový kategorii, ale prostě kvůli tomu, jak je ta rodina velká, tak vznikají takovýhle jako zvláštní paradoxní situace, jako mám sestřenici, který je třeba 40-50 a pak mám v úzovkách synovce a neteř, která je v mým věku, jo. Takže hele, kdo je Vietnamec, tak to chápe. Nebo i nějaký možná větší český rodin. No a aby toho nebylo málo, tak jsme vlastně potom přijeli večer, po té večeři jsme jako šli navštívit moji sestřenici, která je jako, když to řeknu, jako na plnou hubu, jako těžce za vodou, jakože fakt, jako pokud v Česku se někdy bavíme o tom, že je obrovský majetkový rozdíl, tak ve Vietnamu je ten rozdíl vidět opravdu hodně. Jakože fakt, když někdo má peníze a někdo nemá peníze, tak je to... Hlavně ta mentalita Vietnamců je, že everything must be big, takže když máte peníze, tak to musíte dát jako na oděv. Takže si musíte, ten váš dům vypadá jak palác, jo. Jako prostě slonovina, mramor, pozlacený výtah, pozlacený kliky, obrovský řezaný dřevěný nábytek, ručně prostě jako jo, vydlabaný, jako totálně crazy, jako, hele,
Není to můj úplně vkus, za mě, já mám rád trošku jako víc minimalistický, víc decentní věci, nemám rád hlučný, loud, nejsem exhibicionista. Řekl jsem to správně? Exhibicionista. Jo. Řekněme, že jsou ve Vietnamu rodiny, kteří mají třeba 2 hospodyně, 2 řidiče, a pak jsou rodiny, které žijou doslova jako v plechový boudě a nemají vůbec, ale vůbec nic. Jo? I takový. To jsou prostě obrovský 2 rozdílný světy. Tak, no a když jsme vlastně objeli všechny státové strany, tak bylo čas udělat repete, ale na mamčině straně. Jak jsem říkal, mamka je z jiný provincie, jmenuje se provincie Hai Duong. Jede se tam cca z Hanoje 2 hoďky, hoďka a půl. Jo, je to zase jako nutno říct, že ale cestování v Vietnamu autem je trošku jiný. To znamená, v Česku ujedete 100 km za nějaký čas, ve Vietnamu 100 km ujedete za mnohem delší čas. Protože průměrná rychlost, který dosáhnete na dálnici, pozor, na dálnici, je třeba 100 až 110 km. V Česku, kdybyste jeli takovouhle rychlostí na dálnici, tak vás někdo vyfakuje, protože jdete jak hlemíš, jo. Normálně se tady jezdí třeba 130, většina lidí jezdí 150, 160 běžně. V Vietnamu, hele, 110 a jste největší borec. Proč? No, protože lidi jsou tam totální dementi. A jakože dopravní situace v Vietnamu je crazy. To je, přátelé, to je legenda tohleto. To je prostě Vietnam, kámo. Jo, máte tam samozřejmě, jezdí se po pravé straně, příklad, ale dost často se stává, že ten pravý pruh lidi používají jako, abyste někoho předjeli, což je zvláštní, že? Protože všichni ve Vietnamu z nějakého důvodu jsou narvaný, nasraný v tom levém pruhu, takže všichni se navzájem blokují, takže když fakt chcete někoho předjet, tak musíte jet zprava a musíte ho na to upozornit, že si ho dovolujete předjet, tak je to šílený a nedá se to popsat, dokud to sami nezažijete. Asi tak. Přátelé, bohužel i tohle, teď vám ukážu i stránku Vietnamu, která není příliš pozitivní. A to je jako, to musíte vidět sami, jako to je prostě nějaká jako stoka, kam vole všechny tady ty domácnosti odvádí vodu a ono se to jako hromadí a vypadá to pak následovně, jo. Teď je jako zima, jo, v úzovkách, tak je sice 20, 23, 24, je tu relativně teplo, ale není tu horko. Ale v létě, až začne být 35, 40, to je teprve jako bizárovat. To je takovej smrad, ty vole, a tady jako normálně žijí domácnosti, že jo, s dětma. Je pro Evropana nepředstavitelný. Pro Evropana prostě nepředstavitelný, no. Co se týká provincie Hai Duong, tak jako táta je z Nam Dinh, mamka je z Hai Duong. Kdybych vám řekl jenom čistě rychlý info o těchto 2 provinciích. Nam Dinh není, jak Nam Dinh, tak ani Hai Duong není moc jako turisticky lákavý, není tam nic moc zajímavého, ale jinak Nam Dinh je známý tím, že má vysokou úroveň vzdělání, to znamená většina jako lidí, studentů, těch, kteří se umístují na olympiádách v top příčkách, tak většinou jsou lidi z Nam Dinh. Nevím z jakého důvodu, ale v Nam Dinh se rodí chytří lidé. Takže dobrý. No a Hai Duong je známý tím, že se tam vaří moc dobře. Tam není to zas tak jako moc průmyslový město, ale hodně se orientuje na potravinářský průmysl. To znamená, že tam najdete hodně často jako menší továrny a fabriky na různé sladkosti a tak dále. Zemědělství tam hodně jako funguje. Takže tak, jo. Ale jako nečekejte tam, že tam jsou nějaký UNESCO památky, jo. Žádný davy turistů tam jen nepotkáte. Tak, fun fact. V nedávné době ve Vietnamu proběhlo menší revoluce nebo reforma, co se týká administrativního členění. To znamená, že plno provincií, kteří dříve existovaly, byly spojeny pod správu pod nějaký velký a vznikly nějaký větší provincie. To se dotklo samozřejmě i provincie Nam Dinh a i provincie Hai Duong. Nam Dinh nyní spadá pod provincii Ninh Binh. O Ninh Binh si ukážeme v dalším videu, to je tak strašně hezký místo a určitě se tam někdy chci vrátit znova. Hai Duong momentálně spadá pod Hai Phong. Hai Phong možná znáte, je celkem vyhlášený, protože Hai Phong provincie
tím, že je hned u moře, má obrovský přístav, je to jedno z ekonomicky nejsilnějších míst ve Vietnamu. A říká se, že tam mají hezký holky, ale to jsem jenom slyšel od lidí jako z Haiphongu, takže je to kinda biased názor. To sami říkají lidi z Haizuong, jakože holky z Haizuong umí nejlépe vařit. A moje mamka to často říká, ale to je kinda biased. Ale je pravda, že v Haizuong vaří fakt dobře. Co jsem vždycky tam jedl, perfektní jídlo. Rodinný oslavy, mnohem lepší než nějaký drahý restaurace, fakt mnohem lepší. Miluju. No a potom jsme navštívili hřbitov. A nebyl to ledák hřbitov, byl to hřbitov, který byl přímo v Haizuong, což je město, který má 1 000 000 obyvatel. A to bylo jako crazy, fakt, jako byl jsem jako na menších hřbitovech, jako na vesnicích na venkově, což bylo taky zajímavý, ale takhle velký hřbitov. Upřímně, kdybychom tam nešli se strejdou, který nás tím provedl, který už to tam jako jakž tak zná, tak jinak bychom tam nikdy jako nejeli, protože tam se dostat, už jenom dostat je těžký, protože tam vede taková jako silnice, která je úplně nedostatečná, úplně když jedete jako autem, když jedete potom motorkama, je to tam narvaný a je to obrovský, je to fakt obrovský ten hřbitov, nechápu. A všechny ty jako hroby vypadají téměř identicky z dálky, jo? Takže jako fakt, pokud si dobře nepamatujete, kde je váš rodinný příslušník pochovaný, tak budete mít fakt slušný problém, co tam najít, fakt. Když jsme to tam tak jako obešli, během té, nevím, hoďku jsme tam mohli být, tak na konci jsme se zastavili u oltáře, kde je taková jako patronka ze snulých, jo, takže i tý se musel jako dát nějaký menší gár, taky tam jako zapálit tu voní tyčinku, pomodlit se, jo. A bylo to jako zajímavá zkušenost, neříkám nic, no. A to by bylo pro dnešní video všechno. Jak vidíte, tohle video bylo hodně o rodině, o nějaký úctě předkům a tak dále. Takže v dalších videích to bude už víc jako fakt cestovatelský. Takže pokud vás to zajímá, budu rád za odběr, like a uvidíme se u dalšího videa. Čau. Jo, málem bych zapomněl. Jak jsem sliboval, bude to video, to další bude o Ninh Binh, což je na seznamu dědictví UNESCO. Jako, pokud si to místo vygooglíte sami, tak jako říkám, to místo je fakt nádherný a stojí to za to. Stojí to za to.